tři americké dívky s netradiční vášní. Podívej se na mě, čarodějnice. Ne! Exorcismem. Satan se postavil proti Bohu. Proto ho Bůh vyhnal z nebe a třetina andělů odešla s ním. Nenechte si ujít britský dokumentární film. Na démonovi není nic dobrého. Moc dobře vědí, že je vyženeme. Pojďme zlomit kletby. Dětští exorcisté. V úterý ve 20:20 na CS Mystery.